OK, vítám vás u dalšího dílu dokumentární série Pike Swipe Canada 2017. V minulém díle jste mohli vidět, jak jsem se připravoval na cestu, jak jsem scháněl kolo a jak jsem navštívil Niagáru. Pak už jsem všechno naložil na kolo a vyrazil na nádraží. Málem jsem nestihl vlak, ale nakonec všechno dobře dopadlo a já vyrazil na východ k Atlantiku. Tak se pojďme podívat, jak to tam vypadalo. Jsem v Halifaxu a vítá mě to tady deště, takže paráda. Tak jsem tady jenom zastavil, abych vám ukázal, jaký je to tady nádherný. Jako, je to krásné město, věřím tomu, ale od Nového Brunswicku prší, takže to bude docela mazec. No. Jestli mi první dvě provincie proprší, tak to bude zajímavý. No. OK, jsem tady s kolem, jak vidíte. Všechno šlapé, akorát to počasí, no, ale s tím se musí počítat. Kanada mi hol dává najevo hnedka od začátku, že to bude drsný. Tak jo, tak já jedu se ubytovat. Čus. Za mnou vidíte baráček, ve kterým strávím jednu, dvě noci. A bydlí tady sami takový umělci, pankáči. Takže je to zajímavý, no. Já vás tady provedu. Tady je zadní vchod, který se nezamyká. Dvoreček, nebo bazén. Takže jdeme dovnitř. Tady jsem si zbalil, zatím složil tašky. Televize. No tady je můj miláček. No a potom, co jsem se ubytoval, mě moji hostitelé pozvali na metalový koncert svých přátel. Hlavním hřebem večera byl ale známý kanadský komediální muzikant B.A. Johnston se svým hitem Friťák v ložnici. Then later on, when I'll wake up on delicious deep fried shrimp I shall sup. Got a deep fryer in my bedroom, Halifax. Got a deep fryer in my bedroom. A když jsem se vyspal z lehké kocoviny, vyrazil jsem do města prohlédnout si Halifax. OK, tak tohle je můj první kontakt s Atlantikem. Woo!
právě tady procházím v Halifaxu, obcházím město, ještě dokupuju nějaký věci. Je tady nějaký svátek hokejbalu, všude lidi s vybavením na hokej a všude branky a všude se hraje. Můžete vidět za mnou, vedle mě. Dětka, dospělí, všichni tady hrajou. No a večer mě pro změnu moji hostitelé pozvali na svůj koncert v rámci hudební soutěže. Na konci soutěže mě nechali zatočit kolem štěstí a málem jsem jim vytočil jackpot. Tak jo, tak jsem zbalený. Odpoledne jdu do Sydney a teď ještě potřeba udělat jednu důležitou věc ohledně aerodynamiky. Takže to všechno bude dolů. Na tohle byl ale můj cestovní zastřihovač vousů krátkej a v půlce aktu vypověděl službu. Naštěstí mě ale zachránil spolubydlící Erik, který vytáhl ze skříně svůj starý zaprášený strojek na vlasy. Tak jo, přátelé, je středa a já vyrážím z Halifaxu konečně do Sydney zahájit expedici. Jak vidíte, mám novej sestřih, tak se mnou toto pojede. Mám lístek, $84, tašku na kolo. Takže všechno v pohodě, vemu mi kolo, tašky, všechno a večer jsem v Sydney. OK, kolo naloženo a můžeme vyrazit. Nemám kde spát, no, tak co se dá dělat, musím něco vymyslet, buď to pojedu někam za město do buše a natáhnu si hamaku, anebo prostě to probudím tady u Tim Hortons, který má 24 hodin, takže nevím, uvidím. Tak první noc jsem strávil tady někde v lesíku za Sydney. No, bylo to docela drsný, nějak moc jsem se necítil bezpečně na té cestě. Tak jsem to co nejdřív zakempil, vyspal jsem se v hamoce a hrozně tu žerou komáři, takže jsem úplně sežraný, ač jsem si nastříkal repelentem. A nad ránem začala být taky docela kosa, já jsem ještě neměl vytažený termověci, tak dneska už to bude snad lepší. No. Teď už vylejzá sluníčko, je 10 minut za 10:06. A vyrážím k oceánu, no. Tak ještě stále jedu na východ, ale už jsem skoro tam, už jsem skoro na nejvýchodnějším místě. A teď vám ukážu tady, jak
jsem si dal brunch. Vidíte za mnou Atlantik. Mám svůj stolek. Mariánsko-lázeňský oplatky, hezmánkovej čaj už jsem vypil. Tady nějakou šlichtu jsem si uvařil s kuskusem a párkama. Tady trošku suším věci, no. Co vám budu povídat, je to pohoda docela, no. Pěkně nám to začíná, krásný počasí, takže je to paráda. Going across Canada. Oh, yeah. By bike, so across Canada. Atlantiku, musíme jít doručit do Vancouveru. OK, tak takhle jsem si užil Halifax a zahájil celou expedici. V příštím díle se můžete těšit na to, jak jsem začal překonávat první milníky a jak jsem potkal svého kanadského parťáka na cestu. Tak si to nenechte ujít a u dalšího dílu Bike Swipe Canada se na vás budu těšit. Nezapomeňte taky sledovat moji facebookovou stránku Bike Swipe Canada 2017 nebo hashtag Vojta Malej.